Ahoj, vítám vás u nového videa, kterým se nezahájí misi jménem Earth City. Tato mise byla poprvé ukázána v Halo 2 v rámci dema na E3 v roce 2003 a po prakticky 20 letech byla obnovena a to díky týmu Lakeside. Já si dneska teda poprvé zahraju, budou to fakt moje regulárně první pocity, takže jsem na toto opravdu hodně zvědavý a jelikož tato mise je jenom dostupná na workshopu, já vám ji opět hodím do popisku videa a určitě si ji vyzkoušejte. What you good people are about to see is an operation in progress. This is a real-time feed, no smoke and mirrors pre-recorded bullshit. Elements of the Covenant fleet have made landfall and occupied one of our cities. We'll link up with our forces in theater, engage the enemy, and boot their sorry behinds back into the stratosphere. Yo, Demo Biatch! You got anything? Didn't think so. Kill the lights! Tak jo, takže mi se teda začíná. Já jsem se ani nechtěl mluvit do té kaceny. A tady mám ještě takovou zajímavost, tak tady tahle mise by se měla být spojení dvou misí, které známe z originálního Halo 2, a to je Outskirts a Metropolis. Takže jsem zvědavý, jak to oni přepracovali, nebo jak to oni dokázali takhle zpracovat. Jelikož přece jenom je to v zásadě demo mise, která byla ukázaná na té trojce. Ale na první pohled to vypadá pěkně. To nebude to, ne, na to nemůžu říct ani jako křivého slova. Covenant ground forces own this city. We'll need to deal with them before we can kill that cruiser. Tak tady vidím, tak tady jsou i využité i ty věže, které byly ukázané na Halo 2 na Outskirts, akorát tady aspoň už ty věže dokážou takhle střílet, protože v originále ty věže prakticky nedělají nic. Tak jo, jde se na to. Jediné, co bych měl mít, jo, je na čtyřce, jo, musím dávat ty body, abych věděl, kud mám jít, protože jak vidím, tak ani nemám ukázaný žádný had s náboji či štítem. Zajímavé. I'm calling it. It's 1900. The lieutenant got hit as soon as we dropped in. Who's in charge now, Corporal? Sergeant Banks, ma'am. He's pinned down up front. Come on, I'll show you. Tak sláně, pořád musím jít teda za ním, OK. Tak jo. Tak mám tady nějaké odjezdy s sebou. Tak jo, ale Battle Rifle, jo, to je na... Jo, takhle, to už není na brzd, ale to je pouze... Na ty, na... Že to střelí po jednom náboji, že ne po třech. Tak to je aspoň taková uvítaná změna. Počkej, ty milé útoky jsou takové jiné trošičku, dobrá. Tak jo, tady to teda budu muset, jo, vyklírovat. Aspoň, že to nemá žádný overheat systém, tože aspoň. Taková menší výhoda, že to nemusím nějakým způsobem hlídat. Tak se mi to líbí. Chat, zabil jsem toho ještě zatím? Jo, asi jo. Ale jak tak vidím, tak tady není ani jedna zbraň, nebo že tady je... Pouze plasma pistolky, že tady není žádný ani needler. Tak, kun má teď. SMGčko. Já si můžu schovat dual wheel zbraně? Tak to jo, tím pádem. To se musíme ani nevidět, že tady to vůbec reálně takhle jde. Nebo jakože to, že tady ta feature tady vůbec v tom demo takhle byla vůbec ukázaná. Protože ani v originále si technicky za to nemůžete schovat dual wheel zbraň, protože se vám ta jedna zbraň vyhodí. No, sice spavny nejsou takové úplně zcela doladěné, a tak to se dá pochopit.
Zkusím tady vzít tu. Ah, dobré. Oh, dobrá. Teda zničíme ten Shadow, nebo... Ne, to nejde, dobré. Jo, dá se zničit, jo. Konečně mám aspoň nějaké normální ajíčko, které je schopné řídit. Tak konečně, já jsem si pořádně zastřelím z toho Gazmorogu. Protože kolikrát si ve hře, když hrajete třeba solo, tak vždycky si radši sednu za volant, protože přece jenom já kolikrát nevěřím ajíčku. Tyjo, kolik tady ghostů je, tyjo. Počet, viděl jsem dobře, že ten ghost... Buď se mi to jenom zdálo. OK. Tak to jo. Akorát trošičku ta kamera sice ne, ne že není. Zase tak ne, že doladěná, ale jo. Technicky za to mě zajímá, jestli vůbec tady můžu umřít, protože přece jenom je to pořád demo a nevidím ani moje životy nebo HPčka. Ale podle mě jo. A teď, jo, pořád ho můžu teda řídit, ale... Jo, já to jenom musím teď držet, než přijedu, hádám posily. Zničím ty aspoň ty díla, minimálně, pokud to teda půjde. Tak, kam teď? Jo, tady ještě, aha. Tak, kudma tečkom tím pádem. Nebo... Jo, takhle. Kudma teď? Můžu řídit ghost? Jo, můžu. Tak, toto asi podle mě zničit nemůžu, protože... Pořád je to... Je to také zvláštní ty okruže, protože ani žádný ukazatel tady v tomhletom není. Nebo čet, třeba tady ještě je nějaký ten brut, kterou jsem buď nesundal, anebo... Já se ještě tady zkusím porozhlednout, ale to by asi podle mě nemělo být nikde jinde než tam. Akorát nevidím žádného toho, nebo mě ještě napadlo, zkusím zničit ten ghost. Ne, to nejde. Tak to, tak to teď teda vůbec nevím upřímně. Otázka, jestli se mi to náhodou nebuglo, protože
absolutně teď nevím, kam mám jet, nebo teda co mám teďkom přesně dělat, protože je takhle. Tam byl ještě jeden Grant nahoře, takže asi tím pádem zabít všechny ty nepřátelé, ale tam, ne, tam nikdo není a tím pádem tam taky ne. No tak. Tady jsou ještě nějací ti mrtví mariňáci, ale tady... Já tady nevidím žádný ten, no. Já se to ještě zkusím... Jo, takhle. Jo, tak už to chápu. Ono to bylo ukázané jako takhle, jasně. Ten na tady tuto část jsem upřímně fakt zapomněl. No jo. Chief, hang on. A jsem už teda chápu, že byl teda ten ukazaný ten ghost. Tak to jo. Bingo, there's the cruiser. Now, all we need to do is... Tak, dropody padají, že jo, to je mi úplně jasné. Jo. Bet you can't stick it. Tak to jo. You're on. Paráda, za mě, když vezmu aspoň to, že teda jenom u toho konce to nebylo moc dobře ukázané, kam má člověk jako takhle jet, protože v zásadě tam nebylo ukázané ta, ten směr přímo tady tohoto, ale za mě luxus. Já nemůžu říct jako nic špatného na tady toto. Za mě tato mise v rámci jako toho, té dem... Nebo teda, když vezmu, že ta mise byla ukázána jako na té trojice jako demo, jako prakticky demo mise a je to zároveň teda spojení Outskirts a Metropolis, tak jako za mě je to krása. Když vezmu po těch 20 letech se tady toto zahrát luxusní. Jak jsem vlastně již řekl na začátku, já vám tady toto dám do popisku videa, určitě si to stáhněte, odzkoušíte si to a podle mě jako nebudete litovat, protože za mě, když jenom vezmu, že tady toto je víc jak 20 let staré, nebo jako, že to je obnovené, tak technicky za to, když vezmu jako tu práci, kolik si ten tým Dixite na to dal, aby tady to tu dokázal nějaký způsobem revitalizovat, ukázat, jak to dát jako znovu to zprovoznit, tak jako za mě luxusní. Takže ještě teda jednou, já vám teda ještě jednou teda moc děkuju za zhlédnutí a uvidíme se u dalších videí. Tak se zatím mějte a čus.